Krásný dobrý den, právě teď začíná Česká tajinka. Vítám vás při sledování tohoto zábavného soutěžního pořadu. No a jestliže jste připraveni na to, že si vychutnáte hádání tajenek na konci směnárnu a pak třeba také hru o jackpot, tak jste na správném místě, právě teď začínáme. A protože jsme na začátku, rád bych vám představil naše dnešní soutěžící. Po mé levici paní Zuzana, i když vás už možná naši diváci znají, protože vy jste minule skvěle zvítězila. Dokonce jste vyhrála i nějaké peníze. Slavila jste, měla jste radost? No radost, to jsem měla určitě. Milion SMSek, spousta telefonátů. Ano, Zuzko, ano. Ty jsi byla skvělá, úžasná a tak dál. Že to bylo tak nějak podobně. Ano. Zuzko, odkud jste přijela, co děláte? Přijela jsem z Prahy Uhříně vsi, jsem kadeřnice, ale už moc nepracuju, tak pro radost to dělám. No, už jste... Řekla bych, spíš jsem v domácnosti, ano. Protože mám 3 děti, z toho 16-letá dvojčata, kluky s autismem, takže je to lepší být v domácnosti. Jednoznačně. Trošku tý pomoci. Na koníčky čas zbývá? Určitě. Čtu ráda, občas nějaké ruční práce, pletení, tak, křížovky, česká tajenka. Děkujeme pěkně. Zahrada. Taky, jo, to je spousta práce. Co ty ruční práce, to mě zajímá. To je příliš široký pojem. No, pletení, to jsem říkala. Pletení. No, takže pletete občas. Svetry. No, tak nějak. Dobře, Zuzko, děkuju, ať se vám líbí. Představím tady vašeho dnešního soupeře, sympaťáka Honzu. Honzo, dobrý den. Ahoj. Odkud jste přijel? Já jsem přijel z Prahy na Chorově a v podstatě... Jak se představit asi tak. No já se vás budu ptát, jestli chcete něco povídat. Mám se teda ptát. Tak dobře. Vím, že jste přijel z Prahy, co děláte? V podstatě dělám řidiče z povolání. Teď posledních měsíců, loni jsem udělal střední školu s maturitou, takže jsem potom se vlastně odstěhoval do svého a zatím teda takhle váčím. No tak to je dobrý. A co kočírujete? Autobus nebo kamion nebo auták nákladní? Já dovážím jídlo, takže dělám lidi šťastný. Jo, vy odvážíte jídlo. To je ale hezká práce. To poznáte spoustu zajímavých lidí. Občas přijedete s tím jídlem na párty. No, tak na party zrovna ne. To se vám ještě nestalo, že byste přijel, tak vám tady vezu to jídlo, přijedete tam na party, pojď si s náma Honzo a trsát, pojď si to užít, to se ještě nestalo. Ještě ne, a tak třeba do budoucna. Třeba do budoucna, tak si to přejte, ono to jednou přijde jako krásná myšlenka, třeba tam potkáte manželku budoucí. A propo, jste už ženatý, nejste? Ne, nejsem. No to je čas ještě. Ještě spousta času. Zbývá čas na koníčky, protože vím, že jste asi hodně času v práci. Tak času mám jako dost toho volného a mým koníčkem je v podstatě profesionální závodění, když jezdím na simulátoru závodní vozy, jako jsou Formule 1, vozy GT a tak dál. Účastním se už 4. rokem Československé ligy, největší, která je sponzorovaná, takže to je můj koníček, který tak Počkejte, takže vy jste hru na počítači, nechci to devalvovat, povýšil na profesionální zábavu? Ano. Takže za to berete i kačky? Ano. No to snad ne. Takže vy se potkáte, tak potkáte vy počítačoví nadšenci a to děláte na počítači s joystickem nebo máte opravdu volant? Máme kvalitní volanty, všechno takhle od sponzorů, je tam nějaká spolupráce, podpora, takže je to tady tom super. A jedinečný je, že v podstatě vždycky se sejdeme tady v Praze v jedné herně a všichni jsme vedle sebe. Je to jen jiné, že jezdíte doma, takže. A závodíte, jaké jsou vaše největší úspěchy? Říkal jste, že jste byl na mistrovství republiky, ale byla bedna třeba? No, tak v podstatě za ty 3,5 roku jsem zvládl 4x být na pódiu, no. Nic moc, jako, ale pořád. Pořád. Já bych se nedostal ani do té herny, kde tam sedíte všichni vedle sebe. Vaše nejoblíbenější trať, kterou si pamatujete? Tak těch je spousta. Silverstone zrovna ne. Singapur. Tak mi řekněte hned po startu, jaké jsou zatáčky v Singapuru. Levá, pravá, do vracáku, do pravé. Zakřivené, pravá na 3, rovinka dlouhá, zakřivená, levá na 3. Dobře, Dubaj, řekněte mi první dvě zatáčky v Dubaji. V Dubaji? Dvě levé. Dobře, to mi stačí. Honzo, ať se vám daří v České tajence. Tady to bude pořád rovně. Pořád rovně za tajenkou a neuhýbáme. Pojďme se věnovat prvnímu tématu a tím jsou obři ve vzduchu. Honzo, začínáte vy. Přečtu vám ovšem zadání. Největším letadlem světa je původně sovětský a dnes ukrajinský Antonov 225 Mria, což znamená sen. Pokračujete. K jako Karel. L jako Lucie, S jako Standa, T jako Tamara, O jako Oldřich, výborně. E jako Emil, V jako Václav, H jako Honza, A jako Alena, I jako Ivan. Zuzana má šanci. B jako babička. N jako Nataša,
R jako Ruda, Ž jako Žaneta, Y jako Y, P jako Petr. Můžu hrát? Chce hrát Honza. Tady se potkali dva rychlíci. Tak tedy, Zuzko, otázka na vás, jestli budete hádat ano nebo ne. Zkusím. Zkusíte, dobře, Honzo, my společně posloucháme. Hlavní téma obři ve vzduchu. Největším letadlem světa je původně sovětský a dnes ukrajinský Antonov 225 Mria, což znamená sen. Zuzana, přečte tajenku. Byl navržen pro přepravu sovětského raketoplánu Buran. Jasně, že je to správně. Ano, byl to Buran, ano. Tak se jmenoval sovětský raketoplán. Pokračujeme dál. Opět hlavní téma obři ve vzduchu. Když byl pro nedostatek peněz ukončen vývoj ruského raketoplánu, dlouho se zdálo, že to bude i konec tohoto obra. Ale po několika letech v hangáru obří Antonov znovu létá. Zuzana. E jako Eva. O jako Olena. A jako Alena. I jako Iveta. T jako Tamara. L jako Ludvík. P jako Petr. Š jako Řimbaba. R jako Rudolf. M jako máma. Honza. K jako Karel. D jako Dan. N jako Nataša. Vyhádala. Chce hrát vaše soupeřka Zuzana. Vy to máte zase rozjeté. Honzo, vy si to rychle proletněte očima a řekněte mi, hádáte ano nebo ne? Ano. Hádáte. Dobře. Já vám ještě dám to zadání. Tedy, obři ve vzduchu. Když byl pro nedostatek peněz ukončen vývoj ruského raketoplánu, dlouho se stálo, že to bude i konec tohoto obra. Ale po několika letech v hangáru obří Antonov znovu létá. Honzo, prosím. Pro rekordní náklad dokonce přiletěl na pravěké letiště? Ne. Tolik bodů jste měl, Zuzana. Na to samý. Pro rekordní náklad dokonce přiletěl na pražské letiště. V pravěku, já nevím, jak jste na to přišel. Já vím, že člověk je v Eifru, je v zápalu. Ano, to je správně. Člověk je v zápalu, ale já bych tam to pravěké nedal. Nevadí, ale je mi líto, Honzo, těch bodů. Měl jste jich dost nahraných. Škoda, je to napínavé. Já jsem čekal, že to dáte levou zadní a tam se stala tahle drobná chybička. Nevadí. Před námi jsou stále ještě dvě tajenky, 4 minuty. Já si myslím, že ještě nic není ztraceno. Honzo, Zuzana zatím 9800 bodů. Pokračujeme dál, stále sledujete českou tajenku. Mně ještě napadá otázka na vás, Honzo. Jak vy jste se dostal k české tajence? Já jsem vždycky sledoval s mamčou doma v televizi. Teda teď koukám sám, když vidím sám, ale stál jsem u toho a řekl jsem si, proč se nezahrát. No, a dobře jste to udělal, takže jste se sám rozhodl, sám jste se přihlásil. Velmi dobře. Dobrá, pokračujeme dál, dávám 2, 3, 4 a dostáváme se ke druhé soutěžní části. Jedeme dál, sledujete českou tajenku, tohle je první kolo a čekáme na jméno prvního finalisty. Ve druhé části prvního kola jsme si pro vás připravili velmi zajímavé téma. Poslouchejte. Zprávy v láhvi. Přemýšlíte, kam míříme? Poslouchejte zadání. Začínat budete vy, Zuzano. Asi většina z nás si představí, že uvnitř, tedy v té láhvi, najde zoufalou zprávu od trosečníků. Letos takovou zprávu v láhvi od džinu našli na australském pobřeží, ale o záchranu života vůbec nešlo. Prosím. T jako táta. N jako Nataša. Honza, teď je velká šance ke zvratu. K jako Karel. S jako Standa, L jako Lucie, V jako Václav, O jako Oldřich, ano, správně. E jako Emil. Ečko. Z jako Zuzana, správně. P jako Pavel, R jako Rudolf, A jako Alena, B jako Babička,
Y. U jako Uršula. Č jako Čeněk. I jako Iveta. M jako máma. H jako Helena. Š jako Řimbaba. H jako chameleon. A D jako Dana. Teď jsem viděl Honzu, jak se usmál na Zuzku, jako řekl něco v tom smyslu, tak já to Zuzaně nechám, ona si to dohádá. Musíte se do toho taky pustit, třeba Zuzka neví. Jedeme, zprávy v láhvi. Asi většina z nás si představí, že uvnitř najde zoufalou zprávu od trosečníků. Letos takovou zprávu v láhvi od džinu našli na australském pobřeží, ale o záchranu života vůbec nešlo. Prosím o tajenku. Zpráva byla součástí výzkumu pohybu mořských proudů. Tečka, je to tak, výborně, gratuluju. Jedeme dál, opět hlavní téma zprávy v láhvi. Honzo, teď se vykoncentrujte. Co bylo na téhle zprávě ve flašce o džinu tedy zajímavé? Prosím. Takže O jako Oldřich, E jako Emil, I jako Ivan, A Aneška, U Uršula, C jako Cyril. Ano. L jako Lucie. D jako Damien. S jako Standa. T jako Tereza. Ano. Vyhádala. Chce hrát vaše soupeřka Zuzka. Trošku toho okořeníme, jak se říká lidově. Honzo, otázka na vás. Hráte vy nebo ne? Potřebuju odpověď. Já vím. Já jim fakt potřebuju. Tak já potřebuju hrát, takže já to zkusím. Dobře, dobře, hezky jste mi to řekl, tak tedy jdeme na to. Zprávy v láhvi. Co bylo na téhle zprávě ve flašce od džinu tedy zajímavé? Čtěte. Putovala Indickým oceánem. Pojďte. Pojďte to dočíst. Jste se mi zastavil, tam mi to dramatizujete. Dobře, ještě jednou to přečtěte od začátku a bez zastavení, prosím. Jdeme, tak opreme to. Putovala Indickým oceánem. Škoda, škoda převeliká. Zuzko. Putovala Indickým oceánem více než 130 let. Škoda, nevadí, nevadí, hezky jsme si zasoutěžili. Honza ztroskotal, spadl na nulu, ale zase mně se líbí váš styl. Vy tomu dáváte šťávu a o tom to je to zábava. Zuzka 8400 bodů. No, jak to dopadlo? Honza, statečný bojovník, za půl roku přijde do České tanky, na to se moc těším. Ale Zuzana je dnešní první finalistkou, 18 200 bodů. Mezi námi, Honzo, narazit na tuhle dámu, která umí českou tanku a hádá tak rychle, jako když se bičem mrská, to je velké umění. Je zde mezihra a já budu nabízet vám oběma ceny. Jaké to jsou ceny? Ručníky Matějovský, dále roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice kosmetická kazeta Vysoká hydratace. Jako první volí Zuzana. Tři. Roční předplatné. Honzo, co vy získáte? 5. Kosmetika, ta se hodí. Hydratace, to může být třeba pro maminku cena. Dáreček, jednoznačně. A ještě navíc, získáváte čtvrtletní předplatný časopisu Sedmička, tady to je. Děkuji. Skvělý boj. Za půl roku přijdete. A možná ještě poslední otázka. Hamilton nebo Vettel? Vettel. Bylo rychlý. Připravené, rychle, tak to má být. Honzo, děkujeme. Byla to velká paráda, my jedeme dál. Před námi je druhé soutěžní kolo České tajenky. Sledujete Českou tajenku, vstupujeme právě teď do druhého soutěžního kola. No a já bych rád přivítal naše další soutěžící. Milé dámy, hezký dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Vítám vás v České tajence. Lenko, odkud jste? Já jsem z Horních Beřkovic, to je taková vesnička pod Řípem. Horní Beřkovice, čím jsou významné? No, tam je psychiatrická nemocnice, kde pracuju. Jo, vy pracujete přímo na psychiatrii. Máte tam doktora Chocholouška? Ne, a ten jenom ve filmu. Někoho jemu podobného? Já si myslím, že ne. A pan doktor, který pracuje v tomhle zařízení, musí taky občas trošku jako mít
No tak jako musíme se nějak zžívat s těma pacientama, že? Ne, teď si dám pochopitelně legraci, vy to jistě chápete. Tedy pracujete přímo tam a ano. To musí být náročná, složitá, těžká práce. No, já si myslím, že ze začátku hodně, pak když tam člověk už dělá dlouho, tak má poměrně i profesionální deformaci. Já dělám teda na závislostech, takže řešíme tyhle ty věci, že pomáháme lidem, aby se zbavili závislosti na látkách, na hraní a tak. No. Do jaké míry je váš boj úspěšný, pakliže se k vám dostane klient? Z 50%? To určitě ne, da míň. Je to náročné? No, to je fakt strašně těžký potom abstinovat, ale tak jako, kdo o to hodně stojí, tak se mu to daří, nebo se třeba vrátí znova a po druhý už je to lepší, jak kdy. No. V jakém věku jsou vaši klienti? Od 18 tak do 65. Děkuju za ten úvod, ale teď trošku veselější věci, vaše koníčky, rodina. No tak já už jsem zasloužila babička, mám 4 vnoučata, takže to ty mám hrozně ráda, pokud mi to čas dovolí, protože jsem hodně v práci, že jo, tak určitě se jim ráda věnuji, raduju se s nima. Když jsem byla ještě, než mě chytli záda, tak jsem hodně bruslila na inlinech, ráda hraju Scrabble, mám ráda takovýhle ty písmenkový věci. Ano, ano. No. A to je Česká tajenka, dá se říct, přímo pro vás určená. Lenko, ať se vám daří, ať se vám tady u nás líbí. Rád bych přivítal také paní Olgu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste přijela odkud? Z Raděmi u Kolína. Dobře, kde pracujete, co děláte, co vás baví? Já jsem v důchodu. Jste v důchodu? Jasně. A co vás tedy baví? No, bylinky samozřejmě, vaření, jako vždycky. Bylinky? To už tady bylo před 2 rokama. Já si říkám, že jste mi nějaká povědomá. Bylinky, vy z toho vaříte lektvary? Ne. Ne, a proč je sbíráte? Děláte si herbář? Já si nezbírám, já si je pěstuju. Vy přímo pěstujete, takže vy máte doma spoustu truhlíků a tady máte šalvy a tam máte... Červenou. Ano. Originál, normální, a že jo? A k čemu je používáte, ty bylinky, když je teda pěstujete? Jenom pro potěchu oka? Já, že jako mám i knížky bylinek, takže pomalu jistě si musím trošičku je taky nazbírat, že jo? A já tě trochu dokupy. No a pak se z toho dělají medicíny všelijaké. No vidíte, takže to děláte na medicíny, to jsem chtěl vidět. Dobře, znáte pravidla České tajenky? No. Dobře, dámy, já vám je pro jistotu připomenu. Za jedno písmeno je 100 bodů, jestliže chcete hládat samohlásky, musíte získat 800 bodů a za uhodnutí tajenky je 2000, což je rozhodující a vždycky bych bojoval o to, abych uhodl tu tajenku. Dámy, jste připravené? Snad. Ano, Olgo? Lenka hlásí, že ano. Olgo, co vy? No, jde to. Uvidím. Vy máte dobrou náladu, vy se pořád smějete. Dobře, jdeme na to. Zde je první téma. Jsem ukecenej díženec, ne? Tak... No, teď moc nepovídáte, nebo víte co? Teď povídejte. Teď povídejte. To je dobře, to je ta správná energie. Téma obři ve vzduchu. Zase. Největší dopravní letadlo současnosti je Airbus A380. Dvoupatrový obr se 4 obrovskými proudovými motory nabízí i luxus. A teď vy. Vy jako Věra. Ty jako Tomáš. Jsi jako Simona. Jde jako Dana. A jako Alena. Jako Eva. Jako Ivana. O jako Odřich. Z jako... To ještě není. Z jako Zuzana. A dobře. A jako Honza? Le jako Lucie? U jako Uršula? Ypsilon. Jako Ypsilon? Důležité písmeno. Ch jako Cheb? Tady je bohužel chyba. A může Lenka. R jako Romana. N jako Nataša. Š jako Řeřicha. P jako Paluba. B jako Božena. M jako Maminka. Skvěle, to se vám podařilo. Čekal jsem, že Olga bude chtít hádat, protože to bylo víceméně jasné. A máme stejně. Lenko, vás požádám, abyste mi přečetla tajenku. Ano, říkáte to dobře, máte stejně, dámy, obě dvě máte 3400 bodů. Zatím, ale přečteme si tajenku. Největší dopravní letadlo současnosti je Airbus A380. Dvoupatrový obr
se 4 obrovskými proudovými motory nabízí i luxus. Lenko, prosím. Horní paluba se sedadly třídy business a první třídy má i bar. Je to tak, tajenka je vaše, body jsou připsány. Zatím je to remíza, je to plichtička, pokračujeme dál. Opět obři ve vzduchu. Tenhle obr před časem přistál v Ruzyni a přišli si ho zblízka prohlédnout tisíce leteckých nadšenců. Teď hádáte vy, Lenko. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Olina. K jako Karel. L jako Lenka. D jako Dana. Z jako Zdena. Může Olka. D jako Dana? Ne. 6100 bodů Lenka. T jako Tamara. No, jsem se popletla trošku. U jako Uršula. M jako Marie. H jako Hana. N jako Norbert. R jako Robert. Y. V jako Věra. 25 vteřin. To dáme. J jako Jana. B jako Božena. Chce hrát vaše soupeřka paní Olga. Lenko, přečtěte si to. Já bych to hádala. Chcete hádat vy? Dobře. Je mi to zatím líto, ale my společně kontrolujeme, Olgo. Tedy, obři ve vzduchu, to je téma této soutěžní části. Tenhle obr před časem přistál v Ruzyni a přišli si ho zblízka prohlédnout tisíce leteckých nadšenců. Mezitím nám skončila tato hrací část, ale vy mi ještě přečtěte, prosím, tu tajenku. U letadla vynikají mohutné motory a obrovská plocha křídel. Dala jste to dobře. Je to tam, je to vaše. Gratuluji. Děkuji. Body jste získala. Krásný to souboj. Olga zatím 3400, tam jste měla nějakou tu smůlu. Lenka 10300. 4 minuty před námi, zároveň také 2 tajenky a jedno další zajímavé téma. Jaké to bude téma? Podívejte se na to za chvilku. Česká tajenka nabízí další soutěžní část a mě teď napadá jedna věc, když vy vlastně pracujete v té psychiatrické léčebně, pouštíte pacientům někdy televizi? Určitě. I chodí na filmy. A mají rádi televizní soutěže? No. No, já, víte, kam mířím. Vím, no, jestli mě uvidějí. No, v tuhle tu dobu asi nekoukají, když se vysílá Česká tajenka. Teď mají asi ruční práce. To mám štěstí. Nebo něco. No štěstí, tak třeba, no nebudeme to pitvat, ale můžou se dívat na televizi. Jo, můžou. To naprosto chápu. Dobrá, pokračujeme dál, další téma. Polní kurát kac. Když Švejk poslouchá kázání obr felt kuráta kace, tak se rozpláče, aby mu udělala radost. Co kac při mši ve vojenské káznici svým ovečkám říkal? Lenko? Jdeme od začátku. Takže S zase, jako no. Stanislav, T jako Tomáš, L jako Lenka, M jako máma, K jako Karel, Olga. V jako Věra. D jako Dana. Ano. Ne jako Nataša. Co dál? To už taky je. Pojďte písmeno, ztrácíme čas, nestihneme to dohádat. 3, 2, 1. R jako rozum? Ne, ten tam není, bohužel. Lenko. Já už můžu samohlásky, že jo? Vy máte 1100 bodů, ano, jednoznačně. Jo, takže A jako Anna. Co dál?
E jako Eva. I jako Ivana. Ano. P jako Petr. Ž jako Žaneta. U jako Uršula. O jako Olga. C jako Cecílie. J jako Jana. Je to tam, máte to doma. Výborně, tak tedy, když Švejk poslouchá kázání Kace, tak se rozpláče, aby mu udělala radost. Co Kac při mši ve vojenské káznici svým ovečkám říkal? Přečtěte mi to. Pamatujte si, že jste vojáci a žádní pitomí civilisti. Naprosto přesně, můžeme pokračovat dál necelé 2 minuty do konce této hrací části. Olgo, teď budete začínat vy. Bůh je nanejvýš milosrdný, pokračoval v kázání Miloš Kopecký jako obr feldkurát Kac. Prosím. To jako Tomáš. To se nezadařilo. Lenko? A jako Alena. E jako Eva. T jako... Jo, to už bylo. Takže K jako Karel. O jako Olga. L jako Lenka. T, jo, to se, M jako máma. Ano. N jako Norbert. J jako Jana. Co dál? R jako Robert. P jako Petr. Čtyřicet vteřin. U jako Uršula. Bohužel to je krok vedle. Teď může Olga. Jako Hana. Prosím písmeno. Už to trvá dlouho. Co tam dáte? 3, 2, 1. Písmeno, prosím. A jako Hana? Už tam taky je. A bohužel, Lenka. To je stěhám kukanál. Y. Ano. Š jako Řeřicha. 5 vteřin. D jako Dana. Ano. V. Ano. Jako Vanda. A I jako Ivana. Stihla jste to. V minutě a vteřině 12. Těsně před závěrem. Je to vaše, tu tajnku jste získala. Tedy polní kurát Kac. Tak zní naše téma. Bůh je nanejvýš milosrdný, pokračoval v kázání Miloš Kopecký jako obr feldkurát Kac. Lenko, přečtěte mi tuto tajnku, prosím. Ale jenom pro pořádní lidi a ne pro nějaký vyvrhel. Výborně, je to tak. Tajenka je vaše. No a jak to vlastně všechno vlastně dopadlo? Olga ve druhé části 500 bodů. No. Lenka 12 000. Vážené dámy, Olga celkově 3900, Lenka 22 300 bodů, jste dnešní druhou finalistkou. Gratuluji vám. Před námi je mezihra a já budu nabízet vám oběma ceny. Které? Ručníky Matějovský, dále roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice kosmetická kazeta Vysoká hydratace. Jako první volí vítězka Lenka. Já si vemu 4. 4 je vaše, samozřejmě. Co tam? Roční předplatné, gratuluju. Olgo, co zvolíte, ať nejedete domů s prázdnou? Dvojku. Dvojka je vaše. Kosmetika. Ta se hodí jednoznačně, to si myslím, že je velká radost. A k tomu navíc přidávám čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Cena útěchy pro vás. Děkuju. Snažila jste se, bojovala a doufám, že přijdete dříve než zase za 2 roky. Určitě dřív. Budu moc rád. Je to za půl roku, to je ta minimální doba. Mějte se moc hezky. Děkuju, že jste přišla. Mějte se moc dobře. Naschledanou. Naschledanou. My pokračujeme dál. Před námi je finále. Čeká nás velké finále a myslím si, že 2 skvělé soupeřky, které si to dnes rozdají hlava nehlava, pochopitelně v rámci pravidel, v rámci tajenek, v rámci české tajenky. Dámy, jak se těšíte na finále, Zuzano? Těším. Sledovala jste soupeřku? Ano. A? No, bude to boj. Bude to boj. Lenko, stejné otázky na vás.
No, tak jsem nervózně a uvidím, co to, jak to půjde. Já si myslím, že v tomto okamžiku zvítězí pouze a jenom divák. A pojďme se ještě podívat, jak to vypadá s tou hlavní modlou, s tou naší hlavní výhrou, které říkáme jackpot. Jackpot pro toto finále, pro tuto tajenku má hodnotu 20 tisíc korun. Ale víte co, pojďme rovnou soutěžit. Zde je téma, které je připraveno pro vás, kteří si chcete vychutnat finále se vším všudy a kteří chcete společně s námi hádat. Tedy je to český film. Jsou to účastníci zájezdu. Dvojice řidičů Miroslav Krobot a Pavel Liška si v tomhle filmu zahrála vlastní ligu. Znáte tu scénu s vracením, nebo spíše nevracením plastových počálků, Zuzano? T jako táta, N jako nána. Ale, Lenko, šance pro vás. S jako Simona. Ne, Zuzko. P jako Pavel, R jako Ruda, L jako Lída, A jako Alena, ano. E jako Eva, K jako Karel, I jako Iveta, Y, V jako Vlasta, C jako Cyril. Vy už chcete hádat? Teď? Hned? Teď mám ještě spoustu času, kam spěcháte? Zuzko, já bych to zkusila. Co vy na to? Pojďte se k tomu vyjádřit. Hádáte ano nebo ne? 3, 2, 1... Zkusím. Zkusíte? Mm-hmm. Tak to je mi krásné finále. Účastníci zájezdu, dvojice řidičů Miroslav Krobot a Pavel Liška si v tomhle filmu zahrála vlastní ligu. Znáte tu scénu s vracením nebo spíše nevracením plastových počálků? Čtěte tajenku. Říkáš to těm lidem, Karle? Říkáš jim, aby ty počálky vracely? Co je na to, Lenko? Já si myslím, že to je dobře. Já si taky myslím, je to tak, jo. Je to správně. Vy jste rozpoutal souboj tak brzy, no můžeme pokračovat dál. Stále účastníci zájezdu a skvělé finále, které právě teď sledujete. Ty víš, Karle, že jim to říkáme. Že jim to říkáme od samého začátku. Ujišťuje Karel Karla. Lenko. Tak zkusíme toho Karla, K jako Karel. A to je dobrá volba. L jako Lenka. Mhm. Je jako Jana. V jako Vlasta. Ano. T máte... jako Tomáš. Máte 1100 bodů. Jo. Takže A jako Alena. E jako Eva. R jako Roman. Y. Ano. D jako Dana. N jako Nataša. P jako Petr. Já bych hádala. Soupeřka vám vrací úder. Zuzka by ráda hádala, Lenko. Teď se k tomu vy musíte postavit čelem. Tedy, otázka na vás zní... Já budu hádat. A už jsem vám chtěl počítat, abyste mi odpověděla, vy jste mi sebrala vítr z plachty. Dobře, hádejte, ale ještě předtím já dám zadání. Film Účastníci zájezdu a to samotné zadání. Ty víš, Karle, že jim to říkáme. Že jim to říkáme od samého začátku. Ujišťuje Karel Karla. Čtěte. Tak mi teda řekni, Karle, proč ty počálky nevracej? To já teda nevím, Karle. Tak zní odpověď. Mám ještě 42 vteřiny, spoustu času. Dámy, vy jste ten film asi viděli, dobře, ano, je to tak? Několikrát. A pamatujete si ty hlášky? A třeba tyhle tajenky jste třeba Vilenku věděla? Nevěděla, ale pak už jsem si vzpomněla. Člověk jako... si dovtípil. No. Zuzko, vy? Ne, úplně ne. Taky ne. Ale dařilo se vám. To... Milé dámy, jak jsem říkal, že bude vítězit televizní divák, tak se tak děje. Dobře sázíte na správný televizní kanál a na správnou soutěž a především na výborné soutěžící. Zatím, milé dámy, Lenko a Zuzano téměř vyrovnáno. Lenka má 6100 bodů, Zuzana 6800. Vůbec nevím, jak to dopadne, ale těším se moc. Sledujete českou tajenku a tohle finále už za 4 minuty skončí, tak uvidíme, kdo bude vítězem.
stále sledujete napínavé finále a já nebudu zdržovat, pojďme rovnou soutěžit, protože to nás baví. Polsky ve filmu. Lenko, začínáte vy, tak prosím poslouchejte zadání. Zuzkovi také, pochopitelně. Ve filmu Anton Špelec, ostrostřelec s Vlastou Burianem, se objeví v malé roli Karel Postránecký, který plyně něco vypráví Burianovi polsky, po polsky. Napadlo vás někdy, co mu vlastně říká Lenko? L jako Lenka, T jako Tamara, K jako Karel. Máte 900 bodů. O jako Olga, I jako Ivana, A jako Alena, ano. E jako Eva, S jako Simona, M jako Marika, J jako Jana, R jako Romana, N jako Nataša, U jako Uršula, D jako Dominik. Správně. Ž jako Žaneta. Z jako Zuzana. A prosím písmeno. N, jo, to jsem říkala. Správně jste se opravila, ale potřebuji písmeno. Tam by hádala. Tam by hádala. Chce hádat Zuzana. Tak tedy, otázka na vás, Lenko. Hádáte vy ano nebo... Já si to musím přečíst. Rychle si to přečtěte a já už budu odpočítávat. Otázka zní, hádáte nebo ne. 3, 2, 1. Prosím odpověď. Nebudu hádat. Nebudete, děkuji. Zuzano, ve filmu Anton Špelec, ostrostřelec, se objeví v malé roli Karel Postránecký, který plyně něco vypráví Burianovi polsky. Napadlo vás někdy, co mu vlastně říká? Prosím, tajenku. Za rok jsem vydělal ve Varšavě tolik, že nemusím do smrti dělat. Varšava, vydělal. Já taky ne, no, ale dlouho. Já jo, protože to tady mám. Ale dámy, skvěle, moc napínavé. Jedeme dál. Polsky ve filmu. A jak ten Karel Postránecký k penězům v Polsku vlastně přišel, Zuzano? A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, T jako Tomáš, B jako Věra, L jako Lída, J jako Jana, S jako Simona, M jako máma, O jako Olina, Jenom tady se, pojďme, prosím, písmeno. N jako Nána. Já bych hádala. Chce hádat Lenka. Tak tohle je definitivní rozhodnutí téhle tajenky. Tedy, kdo bude hádat? Zuzkovi? Ano nebo ne? Prosím o odpověď a stejně budu odpočítávat, musím být nekompromisní. 3, 2. Zkusím. 1. Budu hádat. Zkusíte. Dobře. A jak ten Karel Postránecký k penězům v Polsku vlastně přišel? Čtěte. V létě jsem prodával vánoční stromky a v zimě zmrzlinu. Jo, je to tak určitě. Je to správně. Dvě skvělé soupeřky, jedno fantastické finále a velká divácká radost právě teď probíhá, protože si myslím, že to bylo napínavé do posledních vteřin. Ve druhé části Lenka 4500 bodů, Zuzana 9100. A celkově? Do poslední chvilky jsme nevěděli, jak to dopadne. Byla jste v lehkém náskoku, vy jste nejdřív vedla, prostě jste se přetahovali, to není podstatné, kdo, kde, jak vedla, ale do poslední chvilky jsme nevěděli. Pak přišlo to hádání, které rozhodlo. Poslední krok. Lenka celkem 10600 bodů, Zuzana 15900. Jste vítězkou téhle české tajenky. Gratuluji. Lenko, vy se nemáte vůbec za nic stydět, protože ten souboj byl fantastický. Moc se mi to líbilo. Nádherný souboj. Zuzko, ale vy jste vítězkou. Zvítězit může
Bohužel jedna jediná, ale bavili jsme se českou tajenkou, ne? Jo, určitě. Jednoznačně. Zuzano, vám jdu teď nabízet ceny v mezihře. Jsou to 3 ceny a jaké? Voucher v hodnotě 4000 korun od cestovní kanceláře Kent Lucky a 2 cestopisy Sri Lanka a Kuba od nakladatelství Jota. Dále roční předplatné časopisu Týden a do třetice je zde Medvídek Kuba, interaktivní kamarád plný pohádek a písniček, věnovala společnost Microtrading, akciová společnost. 5. Číslo 5. Roční předplatné. Máte ho, gratuluji. Já mám tady jedno čtvrtletní předplatné z časopisu Sedmička, to je cena útěchy pro Lenku. Tady máte tuto cenu. Děkuji. Gratuluju. Díky. A děkuji. Byla jste výborná a já budu, počkejte, nikam mi neodcházet, já si s vámi chci ještě chvilku povídat. Vy byste to hned tak zabalila, tahle účinkování, tohle skvělé finále. Já mám na vás jednu otázku. Ano. Přijdete za půl roku? Asi to zkusím, je to ne, dobrá zkušenost. Já bych na vás s dovolením apeloval, určitě přijdete. Je to tak? Jo. Budu se moc těšit, mějte se hezky. Vy taky. Bylo to skvělé, to soutěžení. Mějte se moc dobře a pozdravujte u vás v práci, v té dobře. Těžké, náročné práci. Díky. Děkuji moc, nashledanou. Mějte se hezky, nashledanou. Pokračujeme dál, za chvilku nás čeká směnárna. Právě jsme se dostali do směnárny, Zuzana vybojovala těsné vítězství, ale nakonec se to přece jenom podařilo. Ale musím říct, že vaše soupeřka Lenka byla skvělá. Souhlasíte? Ano, výborno. Pojďme se věnovat směnárně. Celkem 10 soutěžních otázek, 100 vteřin. V každém slově napovíme písmeno a za jednu správnou odpověď máte 1590 korun. Berete tyhle podmínky? Samozřejmě. Aby ne, jsou skvělé. Jdeme na to. Právě teď začíná směnárna. Výšlap do přírody. Tůra. Ano. Dvojka. Ve znaku může mít 2 hlavy. Orel. Ano. Stará se o svalstvo. Kostra. Ne, se nevejde. Masér. Prosím, číslo 4. Karnevalový tanec. Samba. Ano, je to samba. 5. Totální propadák. Fiasko. Mm-hmm. 6. Vzácné koření. Šafrán. Mm-hmm. Ano, je to tak. Otázka číslo 7. Pronásledoval Mimina. Herodes. Ano, velmi dobře. 8. Ruská harmonika. Garmoška. Garmoška, da. Ano, je to tak. 9. Na kolech v terénu. Máte 42 vteřiny a jste u 9. otázky. Krásný čas. No. Na kolech v terénu. Cyklotrail. Cyklokros. Cyklokros. 10. Máte na to více jak půl minuty. Oblíbená skříň chalupářů. Orchestrion. Je to orchestrion. A já vám musím říct, že jste ušetřila spoustu času za prvé, ale hlavně ve směnárně jste měla 80% úspěšnost. Tleskám. A vaše dnešní výhra ve směnárně, ta výhra, se kterou jdete do závěrečné hry o jackpot, je 12 720 korun. Velmi dobře. Dámy a pánové, drazí televizní diváci, právě teď si jdeme zahrát o jackpot. Nabízím vám jackpot. 20 000. Už jsem o něm několikrát dnes mluvil. Další pole je vaše výhra. Plus 50%, tato částka, hodnota této výhry téměř atakuje jackpot. 19 080 korun. Třetí pole je vaše výhra, 12 720 korun. Čtvrté pole je vaše výhra, minus 50%, tedy 6 360 korun. A páté, poslední pole, to je bankrot. Tam je bohužel nula. Tak jsem zvědav, jak to dnes vlastně dopadne. V každém případě teď už je to všechno v rukou Zuzany. Otázka je jasná. Které číslo zvolíte, jakou chcete výhru? Jdeme na to. Tu největší, ale které číslo? Já bych chtěl taky jackpot každý den vyhrávat. Já nevím. Tedy, kde bude? Prosím číslo. 4. Označme číslo 4. Ale to se krásný. Podařilo. Je to vaše super. Výhra. 12 720 korun českých. Celkově už máte u nás 16 120 korun, ale mě zajímá, kde byl jackpot?
Číslo 3? Ne, tam byl bankrot. Že jsem nesadila na ty 3 děti Jackpot. Moje. Ano, ještě, že jste nedala ne, trojku, dala jste 4, je to dobré. No. Jak jsem říkal, máte u mě 16 120 korun a já se vás ptám, krásný. Přijdete po třetí do České tajenky? Určitě ráda. Máte možnost 3x účinkovat? Ano. Takže si to poslední fungování také užijete. Zuzko, gratuluju. Opět se vám je to napínavé a dramatické do poslední vteřiny. Gratuluju, mějte se dobře a pozdravujte doma. Naschledanou. Naschledanou. Vás domů taky zdravím, protože se s vámi teď budu muset rozloučit. Tak tedy děkuju, že jste se dívali, neprohloupili jste, alespoň tedy za mě. No a příště doufám, že se setkáme ve správný čas na správném televizním kanálu. Mějte se moc dobře a naschledanou u další České tajenky. Teda to bylo drama.